Lidi to berou na lehkou váhu, neví, s čím mají dočinění. Na balíčcích je přitom alibisticky napsáno, že jde o sběratelský předmět. Jak na mě kratom působí fyzicky, on mi vrací všechno, co jsem ztratila. Protože ta diagnóza znamenala smrtelné onemocnění. A díky kratomu, tak se mi to extrémně prostě zlepšilo. Vznikla šedá zóna. Chápu, že to ty prodejci dělají proto, že ta poptávka tady je. Kratom si anonymně a bez kontroly věku může koupit kdokoliv. A proniká i do aktovek na základních školách. Nechceš, aby se to dostalo k dětem. Our initial estimates for the Czech market was around 200,000 users. Kratom je dobrý sluha, ale zlý pán. V rukou závisláka je všechno jako problém, že jo? Ať už tráva, alkohol, kratom. Mitragina speciosa. Czech Republic is the second biggest importer of kratom from this island. This is Indonesia.